Čus lidi, vítám vás u dalšího nového herního videa. Máme tu opět mistrovství světa. Máme tu tým Švédsko. Nebude to jednoduchý souboj, protože to jsou samé elity, ale nicméně my taky nejsme žádný slabý tým. Kde máme velkou slabinu je obrana. To nebudu kecat, to jsme viděli i v předchozím zápase. A nicméně nebudu to dál odkecávat a pusme se rovnou už na ten zápas. Tady můžeme vidět porovnání našich velkých hvězd. Proti švédské tady je víc, všechno je nastavené, nebrání nám tomu už se zahrát. Vidíme brankář 78, nachali jsme tam Davida Reticha. Máme tu 4 golmany, tak je zkusím takhle různě prostřídat. Teď Jacob Markstrom, který drží Calgary až do playoff. Uvidíme, co z Calgary bude, jestli bude nějaký Stanley Cup. No a David Rittich z Nashville, no. Bývalý spoluhráči vlastně. Oba hrali v Calgary. Teď každý už hraje v jiném týmu. A samozřejmě tady máme zálohu Mrázka. Ale zkusíme tady být všechny 4 brankáře, co tu máme jako Francouz, Vaněček. Nevím, jestli tu máme ještě Vejmelku. Ale nicméně, vyhrali jsme Bully, to je důležité pro nás. Vráček. Voráček. Voráček na postřeňáka. A je tam gol, pičo, je tam, a je tam, to se mi líbil. To byl vymetený kotel, jak má být, hej, tak tohle bylo libovoučký. Ano, ano, Voráček, asistence, tomu jde ty asistence, tomu vždycky půjde. Krásná nahrávka, bum, ho tam švihl, tam, je tam, tak, takhle se mi to líbí. David Pastrňák si zapisuje další bod na mistrovství světa. Doufám, že Boston vypadne v prvním kole, protože by se nám hodil jako ve skutečnosti. To samé i Voráček, ale uvidíme, co z toho všechno bude. Zatím jsou potvrzené jména jako Jakub Vrána, Hronek, Vejmelka. Teď nevím, jestli tam je Zadina, to nevím, to bych teď hlal. Pak vím, že tam bylo ještě Jakuba Vranu jsem říkal. Ještě by mě zajímalo, co Kubalík. Šimek vlastně, ano. No nějakých 6-7 men. A dalších 7 men je v jednání. Pastrňák. A se na Voráčka tomu jde. Jsem čekal, že někdo tam půjde, to byl asi Šimek zrovna na první. Výborně. Šimek. Zibaniat. Samozřejmě, že zatím jako to mistrovství světa nebude tak nabuchané, protože ty týmy jsou v playoff, NHL. Ale co není, může být. Palát, Karlsson. Znovu Palát to ukradl pěkně. Na Nečiho, Neči. Backend a Mark jsem si to pohlídal. Tohle ten rádový blafák přes backend. Ruta. Nečas, Schuster. Pěkná přenachávka od Ruty. Radek Faxa. Ruta. Ruta pěkně, Rutík se mi líbí stampy. Zad bych ho někde do Toronto, někde do třetí line. Tady pěkně, tady jsme tak zkusili tak to tak nahodit. Kempny.
povede na přihrávku Švedu, Kubalík, a Kubalík by se tam hodil. Taký střelec. Další. Jak ukázal proti Německu v roce 2019. Příklepem. No a Radek Faxa bude hrát poprvé v oslabení proti Švédsku. Máme tu Krejčího Vráčka. Výborně David Rittich. Voráček. To nic z toho úplně nevymyslíme. Nějakou stávačku. Hronek. Hronek, Voráček, výborně. Měli bychom to spíš zahodit ten puk. Ale pozor, teď jsme tu měli dva naše hráče, kteří byli na dorážku. Se nečeká v takém oslabení. Zase na Voráčka, Voráček už je to dlouho na tom ledě. O tom se teď mluvil. Ronek, výborně. Šimek, to by měl být pod kontrolou. Já sám. Krejčí Šimek. Šimek, pořád Šimek. Zkusme ten puk pozdržet, ať máme více času. Nahodíme. Aspoň jsme získali útočné pásmo. V házování vám moc nejde, asi jak vidíme podle grafické úpravy. Skvělá hrávka na Paláta, Palát. Paladnic zase, opět. Výborně, výborně, pořizkáváme čas. Ale pozor. Rutič, dobře. Výborně, přimačknou ho tam. Šustr, dva bývalí hráči z Tampy. Palat, pojď, pojď, podojo, podojo. Pičo, malé tam byl, Palat. Pičo, ty si k ničemu, vole. Pičo, rychlost máš, jak pičo, špatné vlastnosti má. Pičo, Palat. Palat znovu. Jedna ručka, to má být highlight večera, co myslím. Šustr. Šustr. Výborně. To zahodím už ten puk. Tyvo, taká akce, tyvo. Jako měl jsem nějaký dostatek času, ale jednu ručku jsem tam chtěl. Vím, že to jsou blafáky a mám se nepoved, mám se poved. 7-4. Přihrávky, jinak jsme ve všem lepší v podstatě. Ale s tím Pastriák vede. Tak to má být. Krejčí znovu na buly, vyhrá na buly. Ronek. Lepší bych si dokázal říct obránce v Česku. To spíš není takový obránce, to je spíš takový útočník. Ronek střílí. Ale pozor! Krejčí. Markstrom si radši uschoval ten puk do bezpečí. Má dobrá bomba od Hronka. Vyhrá na buly, to je Šimek, zkus vystřelit. Na durážku to byl luxus. Carlson, Hronek, proti němu bude startovat. Šimek. Ze San Jose. Uvidíme, jak se tam dlouho udrží. Hráček, ale tu nikdo není na modré. Musí k němu přispěchat Hronek. Ale pozor, to byla naše chyba. Nylander. Voráček. Dobrá, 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 Vordoš. Já nevím, kde ti obránci jsou vždycky, jestli jsou na pivě nebo
Pičo, kuchti do jaké buchty. Ale to nevadí. Rutič to musí mít. Výborně. Nepustili jsme nikoho. Nahrávka. Luxus. Ondřej Kaše. Kaše. Kaše to zkusil z ostrého úhlu. Abych nezapomněl změnit, hrál ten obtížnost Old Star. Jo, takže nic jednoduchého to není. A pro některé ani jednoduchý tenhle ten pohled není. Protože většinou, co hráte NHLko, pokud si to nenastavíte jakože do těch, jak bych to řekl, složitějších úprav, tak vy máte vždycky pohledem ze zhora. Jo, některé znám lidi, co neznají pohled, že to tam je takový v NHLku. A je to, bych jak to zkusil a přestečku a je tam, kurva. Melu a pičo, teď tu padají goly. Tomáš Hertl, který bude na nominaci mistrovství světa. Jo, takže někteří neznají, že tam je nějaký pohled, skutečně TV přenos, nebo pohled ze zhora, jo, všelijak, takže pokud se něco ten NHL, tak máte jenom pohled ze zhora. A takový pohled třeba já nemám rád, ovšem je třeba jednodušší, protože vidíte na celou plochu jakoby ledové plochy, ale já jsem zvyklý koukat odmala na skutečně takhle jako přes televizi, takže pro mě to víc vyhovuje. Nezvykl bych si zase na, jako ze zhora. Tak Tomáš Hrad se zapisuje. A pozor, je tam Radek Faxa. Nahrávka a je tam Tomáš Hrad, druhý gól, piču s Radkem Faxou, je to tam, to bylo kombinace takhle, jo. Tomáš Hrad s Faxou, já jsem udělal dobře, že jsem to nahrál ještě zpátky. Proti Švédsku jsme vyhráli ve skutečnosti 9-3, ale to jsou ty přípravné, to se jako moc tak jako nepočítá. Ale uvidíme. Přirako, bum bum. A Tomáš Hertlík. Je ho tam. Tak se na to zaslouží si Ačko. V nároďáku. Kapitánem je ovšem, jak jsem zmiňoval, jako Vráček. Tak se nám to rozhodl ve velkých obrátkách. Ruta. Radek Faxa. To nestíhne udržet útočné pásmo. Znovu Ruta. Udívejte se na Rutíka. Ten se mu to líbí v útoku. Ruta znovu. Výborně Ruta. Tady byl Ruta trošku sražen, zbrzděn. Guda se musí pohlídat. Výborně. Pohlídal si Rakela. Znovu Gudas. Bo od... Výborně Zacha. A škoda, že... A Dominik Simon ještě bude nominován, to se zapomněl zmínit. Nahrál na mis... Hedman. Výborně, vypadl mu puk. Filip Chytil. Přestřelané. Guda, zkusy. Nevadí. Olofsson. Tahle ta třetí se extrémně povedla 3-0. Libovoučke. Nebo na poslední třetinu, to už bude pro nás vítězná. Krejčí opět vyhra buly. Šimek na puku. Krejči znovu na puku. Nemáme tam někoho, komu bychom mohli nahrát. Musím to ani vypíchnout. Pastrňák akčnější. Pastrňák se nenechá takhle jen tak rozhodit. Pozor na Nylandra. Útočníka z Maple Leafs. Takže mimochodem ohrát v prvním kole proti Tampě. Ale Pastrňák přes backendík. No, když tohleto video bude vycházet, tak to už bude po Tampě Toronto, že někde z těch dvou týmů vypadne. Doufám, že to nebude Toronto, že urve tu, já bych to popsal prostě od roku 2015 první kolo, doufám, že urve.
toho strašáka, co mají na hlavě nebo ve skříni. Jo, ho odstrače a dej ho preč a dej ho tam pět třeba. Palat. Nebo palat. Ronek. Ronek střídí a... Markstrom si připisuje další zákrok. Už jsme se trošku zlepšili v těch přihrávkách. Palat načas kašete naše druhá formace. Pozor, ale... Teď má trošku rytých víc práce než obvykle. Výborně, Rutič. Nečas. Zíba, a pěkně, David Rity. Teď pozor na Švédsko, teď trošku... A Šuster naspracoval a teď jsme to zajímavě vypíchli. Tam myslím, že ani Markström nečekal. Ruta. Zdrže Forsberka. Schuster, který byl vytradován do Anaheimu. Škoda, že na Hartl to nevyšlo. Ale tohle bez zasekání, jsem chtěl to vypíchnout ten puk. Budeme hrát druhé oslabení. To jsem teď nehodil, jak teď... O, můj bože! Tak tohle bylo... To jsme museli, tyjo, 5 na 4 budeme hrát na druhé oslabení v dalším zápase. Zrovna palatisko půjde. Oslabení mám 100%, jak vidím podle grafického pravy. A zatím drží David Rittich, tak to má být. Ty vole. Šimek, ten nevím, Šimek nebo Ruta, Šimek to byl. Ekman Larsson na puku, Karlsson. Teď jsme nedovolili vystřelit. Ronek. Ronek je rychlejší Ronek. Přikýje si puk a není to gol, kurňa. Krejči střílí a Markson se ho polídal. Hráček je nespokojený s Hermanem. Kdo měl už takové poščuchovaníčko. Máme lepší dobu v útoku. Což znamená, že držíme většinou času útočné pásmo. Nylander. Hady. Požadnečí. Ruta. Pojď Petersenovi, kdo úspěšnější. Ruta. Na Rutu. Ruta na něčího. Oslabení zkusme jít, jaký bordel. Faxa, ooo, oh, tak to byla dobrá, dobrá přihrávka. Tam měla grany, jako, tam neříkám, že ne. Posledních 5 minut. Teď tady žádný gol nepadl. Ani od soupeře. Pozor na Nylandra, vzal mu hokejko, takže ten nás ohrozit nemůže. Jede se na Šimka, zkus vystřelit vedle. Radši si budeme stáhnout, znovu Carlson z Vegas, ne ten ze San Jose. O, tak tam jsem byl včera, ale včera v noci jsem tam byl a dneska ráno to doráželi. William Carlson jsem říkal z Las Vegas. Neboli jak se říká Vegas Golden Knight. Železný rytíř, jo, železný, i zlatý rytíř teda. Ve Vegas. Kurňa 3-1. To je škoda, že jsme si tu nulu neudrželi. A jak to bylo teda teď neúspěšně na buli? Faxa. Oh, to byla naše chyba a hned to využívá Filip Forsberg. To byla chyba v mojí rozehrávce.
Tohle nebyla chyba ani tak zdaleka Davida Rittycha. Tady to můžeme vidět přes backhand, to je klasika, to se Van Halku dělá. To je škoda. David Krejčí nám bude úspěšnější. To si musíme pohlídat. Vráček je obtěžován. Krejčí taky obtěžován. Vráček snad nebude, bude rychlejší vrát. Ale škoda, že se nám ta klička úplně nepovedla. Kempny. Gudas. Nemůžeme se vůbec dostat z našeho pásma. Voráček. Na Kempného. A výborně Kempný. Gudas. Nepřesná přihrávka tohleto. Zkusíme vystřídat. Tak tohle bylo hnusné. A pozor, pozor. Ty vole, ne. My jsme přišli o jednoho obránce. Přitom, my jsme měli vyvolat tu bitku. Raquel, který byl vytradován z Anaheimu do Pittsburghu. Tři takové gody v poslední. To ne, to se nemůže stávat. Je fakt, že jsme byli dlouho na tom ledu, že jsem nechal vystřídat tu naši formaci. To je škoda. Kubalík? Kubalík? Jsem radši měl zkusit nahrát, máme 5 vteřin. 5 vteřin jsem se chtěl říct. Ale nevím, proč tam chodí David Rittich. Tohle třeba na NHL-ku i na těch starších verzích NHL 21, 20. Proč tohle automaticky udělá a že zadáš tam tím pádem mám hrát oslabení v prodloužení. Což jsem trošku nasranej, naštvaný, proč mi to takhle automaticky vyjíždí. Budu muset udělat radikální krok. Tohle bylo moc, zkusím Mrázka dát na první místo a uvidíme, jestli se pomůže změna golmanu. Gradek fakt se jde sednout. Mrázek teď půjde chytat. Oba dva golmani mimochodem byli v Toronto Maple Leafs, Mrazek tam je furt dočasně. No tady budeme hrát 4-3, no. Buď to nějak pozdržet, nebo zkusit. Důležité jsme vyhrali Bully. David Krejčí. Zkus hned útok. Znovu Ruta. Máme tu tím pádem Krejčí, Ruta a Schuster. Jako kdyby jsme takhle hrali celou dobu, že jsme to pozdrželi, tak by to bylo fajn, ale tohle na David Rittich, to byla jeho chyba. Samozřejmě je to chyba NHLka, že také buky tam jsou ještě doteď. Teď musím si trošku zahrát na obranu, když za obranu na rad hraju. Proč to pak dopadá, jak to dopadá? Budeme muset to s ručičem tady pozdržet. Pokud se nám někdo najde. Zrovna není v Schuster, to byl dobrý kandidát to na zdržení. Na hození, na Markstroma. Náš plán teď bude aktuálně vyhrát Bully a ten puk si asi předávat mezi sebou než pálit. Protože zrovna tu nám máme nějaké rychlé adepty. Mám tu Hronka. Nečí.
To byla otačka moc rychle, až na mě. Šimek. Šimek, luxus šimečka. Pozdržíme si. Necháme si to umrázka tam po. A pěkně šimek. Nečas na body, musí to vyhrát. Výborně jsme to zblokovali. Ještě jsme ten zápas prohráli, ještě tam byl dostat ten gol. To jsme mrzí, co jsme vyhrávali 3-0 a prohráli jsme 4-3 v prodloužení. Trošku bych chtěl vidět ten gol. Co na to říct, no? No, myslím si, že tohle Mrázek mohl mít. Nicméně máme tu další dvojičku, jako je Vaněček a Vejmelka. A nebo ještě další, tak zkusíme to prorazovat, uvidíme. Protože do playoff potřebujeme kvalitní golmany. Ale ještě uvidíme, jak to udělám s brankářema. Nicméně z tady toho zápasu bylo to všechno. My se uvidíme u dalšího zápasu, takže se mějte a čus.